minulých dvou videích jsme se zabývali tím, jak vyjádřit rovinu, když máte zadané nějaké tři body. Ale teď, když už tu rovinu máme, tak s ní můžeme také provádět různé zajímavé věci, nebo zjišťovat různé věci. A už většinou žádné takové trápení jako při tom vytváření nenastane. Už to jsou většinou jednoduché úkony. A takovým nejtypičtějším úkolem je zjistit průsečíky roviny s osami souřadnic. A co je to osa souřadnic? Jak je nějak definovaná? No, nebo jak ji můžeme vyjádřit? Jde o to, že když máme třeba tady osu x, tady osu y a tady osu z, tak pro osu x platí, pro všechny body na ose x platí, že mají y i z souřadnici nulovou. Takže mají x, 0, 0. Dáme y 0 a z 0, dostaneme sem. Podle toho, jestli dáme x, třeba tady by mohlo být x, já nevím, třeba 2, tady třeba 4 a tak dále. Takže takhle jsou popsané. No a když dosadíme takovýto obecný předpis bodu do této rovnice, tak už nám zbyde jediná souřadnice a tu snadno dopočítáme. Takže se podívejme na průsečík osou x. Dosadíme trojku, tady dosazujeme x, to je ještě obecné, nevíme. Za to za y dosazujeme 0 a za z dosazujeme 0. No, dopíšeme. Takže tohleto nám vypadne, tohleto vypadne a dostáváme 3x méně 3 se rovná 0. Trojku převedeme na druhou stranu. Máme 3x se rovná 3 a po vydělení 3 x se rovná 1. Takže onen bod, který bude průsečíkem s osou x, bude mít souřadnice 1, 0, 0. Tak. A tak podobně můžeme postupovat, abychom získali i další průsečíky, takže když třeba dosadíme tady nějaký bod, který leží na ose y, což je bod 0, nějaké číslo 0, tak dostáváme 3x 0 plus 3y méně 0 méně 3 se rovná 0. Takže zase členy s 0 nám vypadnou. A ono obecně vidíme, že prostě, když chceme tu souřadnicovou osu, tak prostě ty ostatní členy tím, že budou 0, tak prostě rovnou můžeme škrtnout. Ani jsem nemusel ty kroky, možná zbytečné psat tady tento krok, protože to je jasné, že ty nuly nám vypadnou. A dostáváme 3y se rovná 3, čili y se rovná 1. A průsečík bude tedy 0, 1, 0. A ještě zjistíme poslední průsečík, tedy osou z. A ten bude mít souřadnice 0, 0, z. Čili první dvě souřadnice nám vypadnou a dostáváme méně z, méně 3 se rovná 0, čili z se rovná méně 3. Z se rovná méně 3, to jsem jenom přičetl z k obou dvou stranám a dostáváme průsečík 0, 0, méně 3. Takže tady máme ty tři průsečíky. Průsečík s osou x, průsečík s osou y a průsečík s osou z. No a ještě se podíváme na jednu velice častou úlohu, a to je zjišťování, jestli nějaký bod v dané rovině leží. Takže další úloha je takováto. Máme bod K, který má souřadnice 2, 4 a 15. A otázka je, zda K leží v rovině, když si nazveme třeba ρ, tak otázka zní, jestli bod K leží v rovině ρ. Tak, úplně jednoduchý postup, jak to zjistit, je dosadit si souřadnice bodu K do oné roviny. Za x si dosadíme 2, za y 4, za z 15 a zjistíme, jestli se to rovná 0 nebo ne, čili jestli je předpis splněn. Takže 2x 3 je 6, 6 plus 4x 3, to je 12, a méně z, to je méně 15, a ještě méně 3. Takže to bylo jenom dosazení 2, 4, 15 za x, y a z. A kolik se to rovná? 6 plus 12 je 18, 18 méně 15 je 3 a 3 méně 3 je 0. Čili tento bod vyhovuje, takže K leží v rovině. No a na další podobné úlohy se podíváme v dalším videu.